Dobrý den, jmenuji se... Jsem policejní komunista. Do prkinka, co tohle má znamenat? Já jsem čínský estebák a tohle se mi vůbec nelíbí. Naštěstí jsou ti zombi za tím plotem. Tak takhle tedy zemřeme. Myslíš, že nás sundají? Dopadneme jako Kadyrov u Hostomelu. Letiště je na dohled. Zahajte klesání. Nechápu, že nás nesestřelili. Možnost dostali, jejich problém. Domnívali se, že když nám dodávají zbraně, tak nemáme důvod je napadnout. Klasická chyba. Dobrý den. Děkujeme, že jste si vybrali pekingské komunistické mandarinské letiště. Vítejte. Děkujeme, že jste konečně tady. No a tady máte květiny a ještě jednou vám přeji dobrý den. Zmizni! Hlásím, že jsme právě dobili velitelský komunistický palác. Neviděli jste tam náhodou toho jejich vypečeného prezidenta? Jo, někde tam pobíhá. OK, jdeme si pro něj. Dobrý den, já jsem vrchní velitel všech mandarinských komunistů. To, co děláte, je špatné, styďte se. Co si to dovolujete? Nemůžete dělat takové píkščoviny. Toto je nehoráznost, zpochybňujete územní celistvost komunistické strany Číny, styďte se. Máš děti? Jo. Nejlíp, kdyby se ty děti v noci začaly dusit a do rána by zmizely. To, že teď ovládáte Čínu, neznamená, že budete na mě sprostí. Styďte se. Tak a teď si podáme ruce na usmířenou a rozejdeme se v dobrém. Neříkej tomu Čína, tak už se to nejmenuje. Spadl do té díry. Jo, vidím, Watersy, je to tu celé od krve. Sundejte toho mandarinského Hitlera, tu bolševickou bestii.
sundejte toho komunistického vraha, tu kreaturu. Místo toho tu dáme Vovu. Putineček, náš zlatý roztomilý Báťuška. Dušička, miláček, zlatíčko. Kde je vlastně čínský prezident teď? Neviděli jste ho? Spadl do té díry. Vadí ti to? Které straně vlastně fandíš? To je jeho krev? Asi. Tak dobře. Grrrr!